Tak, zdar nazdar, hrdinové a dobrodruzi, lovci monster, vrazi králů, vítejte, vítejte. Takže, já jsem zpátky vlastně u té pozice, kde jsem původně chtěl jít za tou Sylví Anou a pak jsem řekl, že půjdu za tím Damiánem, přeskočil jsem ten dialog s ním. Protože díky tomu dialogu, doufám, že ho udělám správně, že tam ještě není žádná klička teda, bych měl dostat ten takzvaný happy ending. Kde tady jsou nějaký schody? Tady už to vidím. Co je tohleto? Slečna s vinou révou. Pěkný obrazy. Nemám něco podobného náhodou v Corvo Bianco. Jistě mám originál a tohle je jenom reprodukce. A kde je ta bubice? Moment, kde je? Jsem slepej? Promluv si se Sianou, ale... Kde ji najdu? Teď to je tady všude zamčíno. Jak se tam dostanu? Himmel. Nebo nemám jít nejdřív za Damiánem? To vypadá, že mám jít asi za Damiánem s tím, že si o ní chci... Jo, jasně. Aha. Halt! Need to see Siana urgently. In the matter of? No. Když řeknu, že je podezřelá. Co když to zkusím jenom takhle? Want to talk to her? It's important. Want to talk? Go see your gran at tea time. Not one locked up. Za babičkou a jejím broskovým čajem. Period. Found some information important to her case. Need an explanation urgently. Fine then. You're that witcher who solved the murders, no? Then you've my permission, but only for a few minutes. Promise to be brief. Tak, aha, zvláštní. Přišlo mi, že teda předtím tady žádný strážný nebyl. Jo, protože, já mám mít ještě opatrovejš, hele, stejná socha, opakujete se. The Witcher will speak with the inmate. You can take a momentary break. As long as it's truly but a moment. Highly irregular this. Have you come to see how I fare? I'm fine, thank you. Artorius' ribbon worked wonders. It's a shame they took it from me. I know who the fifth victim Tak was je supposed to to be. Artorias of Abyss, že jo? Tak prostě, co bys čekala? I'm in prison. Deadlaugh is dead. Could you not just drop it? Siana, stop pretending you couldn't care less. I know it's an act, and it's really starting to wear. Why do you want to kill her? For such an accomplished investigator to ask about the obvious? Come now, Geralt. Protože to byla čůza, no. Kvůli kletbě černé, protože se na ní k ní obrátila zády, přesně kvůli tomu. Because she turned her back on you, then banished all memory of you. Bravo, Geralt. Yet another riddle solved, and your sick curiosity sated. Zvrácená zvědavost, jo. Moje sick What curiosity. now? Off to share your discovery with Anna Henrietta? No, she's no longer in danger, true. But she very well might add a little something to your reward. Definitely gonna tell her. Not necessarily for the coin, though. Then why do it at all? She ought to know. If only 'cause you'll probably try to kill her again if she ever lets you out. Ne, my to nevíme. I probably will. Perhaps, just for a second, you could stop dwelling on all the wrongs folk have done you and forgive her. Geralte, bugly se ti meče do parapetu, člověče. Please. I don't know who fed you that rubbish, but... Read your governess's diary. You played together, were inseparable. Henriette'd get you into trouble sometimes, sure. But there were also times she stood up for you. When you had nightmares, only she could calm you.
Time eats away at memories, distorts them. Sometimes we only remember the good. Sometimes only the bad. If she loved me so, why did she wash her hands off me? Forget me? Zapomněla na mě, no... Tyjo, tak teď nevím. Asi, že byla ještě dítě. Sienna, you were exiled when she was how old? 12? 13? She was a child. What was she supposed to do? Rebel? Organize a coup? Steal your father's seal and forge a pardon? To by mohla. She was powerless. Wiped you from her memory not because she didn't care, but because your departure was traumatic for her. She forgot because that was the only way she could handle the pain. No, to pořád neomlouvá a nevysvětluje, že se dál chovala jako kráva. You really want a happy ending to this story, don't you? To ne, ale chcem to mít nahraný. With all of us living happily ever after. Go, Witcher, or they'll give your medal to another. And that would be a shame. Farewell, Sienna. Tak, teď by se v ní mělo, jako na základě těch vývojových diagramů, co tam CD Projekt Red naprogramovali, tak teď by se v ní mělo jakože hnout svědomí. A mělo by to dobře dopadnout, doufám. Commander de la Tour would like to see you. Shall we go at once? Let's go. Want to see him too. Tak, ještě jdeme za komandérem Tour de France. Damien. Geralt, it's about time. Ready for the ceremony? Já teď nevím, jestli mu to mám říct nebo ne. No, je to ořech. Rozlousknu ho. Já se bojím, že když mu to řeknu, že tam zapracuje nějaký mechanismus a on ji tam třeba nepustí. Schválně, co se stane. Času je dost, v nejhorším to znova nahraju. You are certain of this? Completely. Found proof. Inconceivable. How could she? The murders, the mayhem she brought down on the city, were they not enough? She sought to strike down her own sister, her liege. Traitor. I must alert my men. Enlarge the Duchess's honor guard. Make certain Sylvia Anna is closely watched during the questioning. I'll see to it personally. I thank you, Witcher, for alerting me, and I appreciate your attentiveness. Very well. Let us get things underway. Don your ceremonial attire. Then you'll come with me. Her Grace awaits. Tak teď jsem zvědavý fakt, jak jsem to teda zavonačil. In the Guild's name, I beg your assistance, your enlightened highness. Without barrels, Jo, je zase ten vinář tam. You lost them all in the fire. These are horrible tidings. Oh, we are most dreadfully saddened. Yes, your enlightened highness all.
Once the beasts had clawed their way into the warehouse, the whole place went up in flames. I shall dispatch a palace guardsman to examine the site of the blaze. If To things are... přeskočíme. Thank you. You're in luck. Your Grace, Geralt of Rivia has arrived. My dear Už subjects, mě zase převlíkli. we come now to our next point of business. Of all the duties which fall upon... For now, we shall award the Order of Tak to přeskočíme. Geralt of Rivia, Slayer of the Beast of Beauclair, step forth. We bestow the distinction upon the Witcher, who saved Beauclair from the terrible beast. Such is our desire. May the symbol serve as a reminder to all that the Witcher shall forever remain a friend of Beauclair. Je to čůza. In more familiar terms now, I thank you immensely, Geralt. Damien has your reward for you. After all, it was but a contract. Thank you. No. I have a small surprise for you. Půl království nemám, ale dostal jsem Corvo Bianco, princeznu taky ne, ale fiknul Sylvii s Janou, Anu teda, takže, The gustatory experience of a lifetime awaits. no jo, Are no you jo. content? Je mi opravdovou ctí. Feels like a second distinction. I'm honored. I Jsem- trust you shall make good Jsem zvědavej, co se stane teď, jo. In a moment I shall speak to Siana. Jasně, že Will you pomůžu. assist me? You returned my sister to me, yet you also showed me her horrendous deeds. As head of state, I must judge her. If my presence will help in any manner, of course I'll stay. Proč jsem neměl možnost jí We shall odmítnout? now question a person implicated No jo, in no the jo. murders which recently ravaged our fair city of Beauclair. Captain de la Tour, show Sylvia Anna in. Jako fakt nechápu, kdo a co a proč by měl vidět na téhletý protivný čůze, jo. Snad jedině, jestli Marigold je nějaký úchyl a hraje si s ní na skrocení zlé ženy, ale jako žít s tímhletím, tyjo, fakt tomu nerozumím. To samý ta Yennefer, jaký tady stvárnili. The Witcher will take part in our talk. Jo, The Duchess requested I be present. You have committed crimes. Grave crimes. Yet you are my sister, and my heart does not allow me to treat you as a common criminal. Thus I have asked Geralt to advise me, as one impartial. I shall now hear what he has to say. Takže zkusíme teda hrát na city. Bitterness consumes Siana. She had cause to resent many of the court of Beauclair. I know her reasons, understand them even. But I can't condone the actions she chose to take. What is he talking about, Siana? You know exactly what. I was forcibly exiled, remember? To your benefit. You knew well the throne would then be yours, though I was the elder. The ministers I can understand. They'd hated me since I was a child, thought me a poor prospect for the wife of a duke. I even understand our parents. I'd always sensed the problem. They simply feared me, for I dared to be free. That fabricated curse, it fell into their laps. A gift from above that brought relief. But you... Your dagger hurt most. You were my Honorietta, damn it. My darling little sister. Now do you understand, Witcher? She betrayed me.
Tvrdíš, že chápeš všechny ty, kterými jsi opovrhovala, které jsi zabila? Nevím, jestli je tohleto ta dobrá volba. Uvidíme. Claim to understand them all? Why'd you come back for revenge? Have them all cut down then? They deserved my vengeance. They detested me, all of them, as No, long ona as I teďka... can remember. But Henrietta understood me. Once. She was all I could cling to. Her betrayal hurt the most. Tak schválně. You were children then. You and your sister both had no control over what happened. You're wrong, Witcher. She had control. Remember, dear sister, the day they banished me from the palace? Of course, I'd had the idea to pelt the Nilfgaardian envoy with fish platters, which we filled with rancid suet on a lark. And which you set afire at the last, to impress me, I imagine. And I admit, you did. Hit him right in his hideous bald patch. Never laughed so hard in my life. But when it came time to find the culprit, you said not a word. I took all the blame and all the punishment. It's true. Teď to říkám, je to čůza prostě, no. Měl jsem ji nechat chcípnout. I was too afraid. The council was unanimous. They listed all my offenses. My flights from the palace. Supposed acts of cruelty. Inappropriate friendships. They cast me out. But you, the only one to understand me, you cowered in a corner. Lifted not a finger to help. Not before, not after. You never tried to find me. That's not true. I searched for you. Sent out knights, gathered tidings from without. You did not wish to be found. Since the day you vanished, I have lived with the knowledge that I failed you. I'm sorry, dear sister. Can you forgive me? Teď se porvou. Tak ne. Mohla být holčičí bitka. Takže bych to zahrál dobře teda. No, takže to dopadlo dobře. Perhaps for you, as you ducked out early. The others are probably just getting started. The drunkenness never ends in this quaint realm. Not so fond of Toussaint after all, are we? Oh, this place is like a strong wine, Geralt. Good in small sips. How do you find my personal brew? Not too strong? Just right. Credit the local mandrake of the Alrauna diavolis variety for that. The tubers which grow in this area's volcanic soil have an altogether unique flavor profile. No, teď už se to asi bude celý opakovat, jenom ten konec. Fascinating. All I can say is this batch turned out excellent. Indeed. It might be wise to stockpile some roots for the future. Jo, takže zase jdeme sbírat mandragorům. If you think it's a good idea, let's... Not a problem. Thanks. Right then.
tu gasmasku do háje. Tady dole, proč to odskočilo takhle dolů? Tak, jdem sbírat mandragorům. This moonlight makes me oh so dreamy. Penny for your thoughts. Let me guess. Succubus twins? No, I was thinking about oh how. Tak, dobře. Tak, kde je ta stará pijavice, nebo jak on to říkal? Easy to track down. He's a vampire after all. Dick je to Dick. Where'd you go? Regis! Damn it, where'd you go? Regis! Jež, kde je zase? Damn it, where'd you go? Regis! Kam vedou ty stopičky? Jo, tady už to vidím. Where'd you go? Tu mi to podhodilo tak daleko, jo. No. Those Bruxay, they called you. Alas, we've a very simple. Jo, to už jsme viděli. Vampires. So simple. Won't let it go, will they? They will not. Fortunately, we've another rule. That is why I must leave Toussaint. For a vastly long time, most like. Yeah, I get it. Let us make for my camp. Tak a teď ta závěrečná animace, teda ona vlastně není úplně závěrečná, že jo? Ale prostě tenhle ten konec je jako ten konec dobrý, všechno dobré. Rising to a startling finish. Don't you think? Not much of a connoisseur. Then it is high time you started your education. After all, the Corvo Bianco vineyard is now yours. By the way, I left a gift for you at your new home. On the nightstand. Thanks. Mind telling me what it is? A trifle. That will nonetheless be useful should you need mutagens. Incidentally, have you thought about what you'll do with your prize? Shall you hang your swords over the mantle and take to pruning vines? Mimochodem, líbí se mi, jaký má Regis značky na těch rukavicích. Vypadá jako z Full Metal Alchemista. Myslím, že se tu usadím na dobro. Know what? Think I just might. Come on now, don't laugh. Maybe not today or tomorrow. But one day I'll want to see what it's like. To just wake up every day in my own bed. Oh, stop, please. Sounds so sentimental, my fangs have begun to hurt. Then what? Will you begin writing your memoirs like Dandelion? I can remember a night, not too far from here if I'm not mistaken. We hid in a cave while a blizzard raged all about. Does that sound at all familiar? How could it not? We just set off to rescue Ciri from Vilgefortz. Oh, our encounter with Vilgefortz. That is something I do not remember so fondly. But that first stay in Beauclair, far calmer than this one. Seemed like a land straight out of a fairy tale back then. Its sole problem, cellars too small to accommodate all that wine.
Appearances, Geralt. Appearances, like Mamoons and Dopplers, deceive. So what did become of Vilgefortz? Killed him. Sure wasn't easy, though. I so don't feel like going anywhere. Sit here a while longer? So we shall, my friend. We have witnessed, and in fact on several occasions incited, many great and weighty events. After all that toil, I believe we deserve a bit of a rest. That we do. Geniální. Geniální konec. Konec dobrý, všechno dobré. Tak. Já to skipnu. No, teďkans, že jo, I'd love to go home. Geralt by se vrátil na Corvo Bianco. A protože je čas, tak já ještě udělám jednu věc. Jo, tady je ten rozcestník. Já tam znova skočím a jak jsem říkal, že ty konce se lišejí podle toho, jak jste hráli nebo nehráli ten základní divoký hon. Takže mě tam přišla Triss, protože na konci divokýho honu a v průběhu té hry jsem poslal Yennefer pryč, prostě tak, slušně řekněme, že pryč. A zvolil jsem si to bylo hezký, Geralt tady dělal nějaký dřepy. Zvolil jsem si tu možnost bejt s Triss v těch jejich romancích a tak. A co se stane, že jo, když si zvolíte Yennefer, tak logicky přijde Yennefer. Dobře, co když si zvolíte možnost 3 do tanga? Přestaň mi do toho žvanit, prosím pěkně, paní Venkovanko. Když si zvolíte možnost 3 do tanga, což znamená, že Geralt to tahne jak s Yennefer, tak s Triss, což si oni samozřejmě dozvědí a řeknou ne, milej zaklínači, jako nebudeš tady prostě sedět na 2 židlích a obě 2 ho pošlou do háje a nezůstane ani s jednou. V tom případě přijde, pokud máte dobrý konec divokýho honu, přijde Ciri. Odehraje se animace, že Geralt přijde sem a říká, něco tady divně smrdí, jako nějaká příšera. A tam přijde Ciri, která hodí na stůl hlavu nějakýho, teď nevím koho, kuroliška nebo plácnu, něco takového. A řekne, no máš tady nějaký bordel, měli bychom to tady dát do pořádku a jít lovit příšery. A zůstane tady prostě s Ciri. Co se stane, když vám Ciri umře? Když uděláte ten špatný konec, že zastaví tu bílou zimu, nebo jak tomu říkají, ale přitom umře? Stane se ten nejhorší konec, nejhorší na světě. Přijde za váma Marigold. Marigolda já nesnáším. Je užvaněný, oblejká se jako kokot, má světle hnědý vlasy a tmavý fousy, což je prostě podezřelý. A líbí se mu Anna Henrietta, což je ultra mega podezřelý a úchylný. Takže já mám ten můj konec. Přišla Triss, protože Triss je drská. A dáme si to ještě jednou teda. Master Witcher, some unknown individual barged into the residence. I resisted as best I could. Tak. Who is it? Alas, they did not do me the basic. BB je pohoršený. Triss? In the flesh?
thought you were in Kavir. I got tired of waiting for you, so I decided to head to Toussaint, catch some sun, see how things are going. You said it would only take a moment. Things are pretty much wrapped up, luckily. I hope you're not upset I came like this, without warning. True, I haven't always been fond of surprises. They remind me of work, the law of surprise, surprise child. But I think I've changed my mind. Seems surprises can actually be pleasant. Very pleasant. Let's go outside. There's this one cozy spot. No, tak tady zase by si povídali o tom, jak se jí tady líbí a takový ty kecičky, to už jsem dělal předtím. Takže... Mind if I leave you here alone for a moment? Just a moment. Ten bažant, bažant. Tak. Co? Na tom jejím obličeji teda si CD Projekt Red moc záležet nedal. No, já ještě jednou udělám jednu věc, teda půjdu se podívat na ten mutagenátor, jak to vlastně funguje. Předtím jsem to teda tak jako odflák. Tady. Přečteme si ten dopis, předtím jsem měl daný blbě monitor. Dopis od Regise. Takže na tomto zařízení jsem pracoval. Zajímá tě, jak to funguje. Název povídá, mutagenátor vyrábí mutageny. Pracuje na základě vstřebávání elektromagnetických energetických vln z těl, v tomto případě z těl příšer a zloduchů, které zabiješ. A když jich vstřebá dostatek, tak by se mohl nabít vyrobit silnější mutagen, který, jak předpokládám, dokážeš využít. Jak jistě chápeš, jsem stavitel samouk. Totiž o tom, který mutagen bude v průběhu vyroben, rozhoduje náhoda. Do prčic já měl za to, že to dokážu nějak určit, což znamená, že to, jestli z přístroje vyleze, že není modrý, závisí pouze na tvém štěstí. Dobrý. I tak good. PS, možná si říkáš, že nabízí do tvého domova, místo toho, abych tě ji přidal osobně. Inu, si chápeš, že mi k tomu měla skromnost. Ještě můj dar slouží. Dobře. A jak ten mutagenátor použiju? Seberu ho. Já mám za to, že to nějak souviselo s tou postelí. Alchemistická laboratoř. Odpočinek na tom ti poskytne bonusy, jo. Dobře. Dostanu hromadu bonusů. Ale jak použiju ten mutagenátor? To ať mi někdo řekne. Umístit trofej. Jo. Ledaže, jestli ho nemám dát... Ne. Jestli nemám dát mutagenátor do toho sklepa. A jak říkám, fakt už si to nepamatuju. Protože v téhle chvíli jsem vždycky přestával hrát a šel... Co je tady? Už se něco dá dát? No tady mám tyhle věcičky, že jo. Tady můžu rozebrat věci, dobře. Tady můžu udělat ty... já chci udělat ty mutageny, Himmel. Petardy elixíry mají o jednu dávku navíc, dobře, ale tady mělo jít ještě mixovat ty... Kde to do prčic je? Kdyby tak ta mapa šla zvětšit.
Jo, tady šli rozebírat ty mutageny, jasně. Akorát, že já jsem je všechny to použil už. Tak to fakt teda nevím, jak ten mutagenátor použít. Inventář. Tady máme něco v předmětech. Mutagenátor. Použít. Tento předmět vyžaduje víc nábojů. Jasně, takže jo, tam je 0/100 dávek, chápu. Takže nejspíš teďka, kdybych hrál třeba nebo dal New Game Plus, vzal si ty věci sebou, tak bych ho asi mohl pak používat a dělat si z něj ty dávky. Jo. No. Samozřejmě lze hrát New Game Plus. Moment, co to tady bylo? Prohledat. Jo, aha. Jasně, lahvový víno bude v sudu. To dává smysl. Jako ta základná, ta bejska, to Corvo Bianco prostě je super. Sice už mi to nedává tolik ten smysl, jako abych pokračoval dál v tom hraní, ale že prostě máte tam tu postel, vylepšuju, nebo teď už si nevylepšuju. Škoda, že to nejde dál rozvíjet, no, prostě teď by se dalo třeba dělat to, že bych chodil tady po krajině, dodělal nějaký ještě ty zaklínačské zakázky, tady mám nějaký otazníky, mohl bych se tam vracet, prostě dělat znova ty... Já jsem na něco úplně zapomněl. Teď mi to došlo. Já zapomněl na ty základny tlupy. No takže musím udělat ještě jednu epizodu s vybíjením základny tlupy. Akorát, že já nemám zaplý stopky a nevím, jak dlouho hraju. Tak to udělám asi samostatně. Dobrý. A ono na tom nic zvláštního není, prostě tam asi to dělat nebudu, prostě tam je hromada zbojníků a vy je musíte vymlátit, to je celý. Ne, kašlu na to, už nebudu hrát zaklínače. Zas někdy možná po pár letech. A to si ho nebudu natáčet, to prostě budu přeskakovat všechny dialogy, tak jako jsem to udělal předtím, když jsem šel v té... Ono to vlastně na mapě není. V té pohádkové říši, když jsem neměl na uloženou tu pozici a musel jsem to prolíst celý znova na ten druhý ending. Takže tak. To je všechno. Příště nevím, co budu hrát. Dejte když tak vědět z toho, co jsem říkal předtím. Já si mezi tím zatím budu dávat to Diablo 3, možná si udělám ty lodě a pak se uvidí. Nahraných mám asi dalších, tuším, že 6 hodin ještě dopředu. Takže až tohle to budu nahrávat, tak na YouTube, tak to je hrozný, já se dotknu vždycky toho a ono mi tam skočí ta mapa. Tak mezi tím už budu mít dalších x epizod třeba z toho ďábla nebo z těch lodí. Lodě mě teďka začaly zase docela bavit. Takže tak. No, ve hře je Death Stranding, Assassin's Creed Odyssey a následně teda Valhalla, Nioh 2, ale to fakt nevím, to se pořád drbu za uchem. Ten Skyrim si chci taky zahrát. Metal Gear Solid Ground Zero Ground, nevím, jak se to přesně jmenuje, a Phantom Pain. A jo, Kingdom Come Deliverance, vlastně mám to. To jsem si chtěl zahrát. A nebo se rozhodnu sám. Tak. A teď už díky za sledování, tím končí série o Geraltovi z Rivie, Zaklínač 3, Divoký hon, Srdce z kamene a O víně a krvi. A já jsem rád, že už to mám za sebou, protože jak z toho povídání bylo vidět, ne úplně mi sedějí hry, které mají takovejhle
příběh, který vás nutí sledovat nějakou dějovou linii. Mám rád, když se můžu toulat po kraji, lootovat, chodit si kam chci a žádný příběh mě do ničeho nenutí. Tak. Takže jo, čus čus.